Ahoj děti, dnes se pustíme do strany dvě a vidím, že před prvním cvičením je rámeček, ve kterém je napsáno násobení číslem dvě. Tak tento rámeček si představíme tady v té animaci. Postupně jednotlivé příklady. Tak čím začneme? Samozřejmě asi tím nejjednoduším. 0 x 2, no tam nic není, teď je to 0. 0 x 2 rovná se 0. Takže si dáme příklad nahoru a čekáme na další. Jednou krát dvě. Jedna dvojice. Dvě kolečka. Takže jednou krát dvě rovná se dvě. Máme druhý příklad. Další příklad. Dvakrát dvě. Takže dvě plus dvě kolečka. Dvakrát jsem přičetl dvojku. Dvakrát dvě rovná se čtyři. A takhle budeme asi ty dvojice přidávat. Takže 3x2, 2 plus 2 rovná se 4 plus 2 rovná se 6. Takže 3x2 rovná se 6. Další příklad. 4x2. Postupně budu přičítat. 2 plus 2 rovná se 4 plus 2 rovná se 6 plus 2 rovná se 8. Takže 4x2 rovná se 8. U dalšího příkladu už budeme říkat jenom ty násobky. Ano, ta čísla 2, 4, 6, 8 a ještě 2 přidáme rovná se 10. Takže 5x2 rovná se 10. Další příklad. Postupně přičítáme 2. 4, 6, 8, 10 plus 2 rovná se. Kdo to řekne? Děkuji, 12. 6 krát 2 rovná se 12. Další příklad. 7 krát 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12 plus 2 rovná se 14. Říkáte to správně. U dalšího příkladu se odmlčím a postupně ty násobky říkejte vy. Plus 2 rovná se 8x2 rovná se 16. Tak, výborně, už těch příkladů moc nezbývá. Ještě 9x2, takže nyní společně.

Ano, správně. 10x2 rovná se 20. Tak, a teďka máme tady všechny příklady na násobení číslem 2. Vy máte dvě možnosti. Buď se naučíte, jenom takhle řadu těch násobků. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Nebo můžete se učit celé příklady. 0 x 2 rovná se 0, 1 x 2 rovná se 2, 2 x 2 rovná se 4 a tak dále. Někteří učitelé na to mají i nějaké vytleskávání. Takže se zeptejte ve třídě paní učitelky, pana učitele, no a určitě něco zajímavého ještě vytvoříte.